Před 38 lety se brněnským lékařům podařil unikát. Narodilo se první dítě ze skumavky. V podobných zázracích chce medicína z Brna pokračovat. I proto se Masarykova univerzita rozhodla otevřít na lékařské fakultě od příštího roku nový obor embryolog. Embryolog je ten, kdo od lékaře gynekologa vezme pohlavní buňky, učiní s nimi patřičné úkony a získá lidský zárodek a tento potom vrátí ve věku asi 5 dní zpátky gynekologovi, aby ten ho vložil do dělohy prospektivní maminky. Půjde přitom o jediný obor svého druhu v České republice. Úspěšní absolventi opustí studium s titulem magistr a nikoli doktor medicíny, jak by se na této fakultě dalo očekávat. Pro studium embryologie mě motivovalo vlastně pomáhat neplodným párům, kteří vlastně touží po dítěti a nemůže se jim tohle přání splnit. Kromě nových předmětů, mezi které patří například metody asistované reprodukce, je nové i technické vybavení. Teď jsme v prostorách, které budou sloužit jako výukové laboratoře pro praktickou výuku embryologie a andrologie, což je nauka o spermích. A tady vidíte například přístroj, který bude sloužit k nácviku techniky intracytoplazmatické spermatické injekce, která je jednou z nejtěžších v rámci embryologické praxe. 2000 hodin, které studenti stráví praxí v laboratořích, zajistí, že se z nich na konci studia stanou kvalifikovaní odborníci. Měli by to být lidé, kteří jsou manuálně zruční, velmi pečliví, pozorní k detailu, a taky v jistém smyslu rozhodní. Zájemci se mohou hlásit do konce února. U přijímacích zkoušek budou vyučující zajímat stejně jako u lékařských oborů hlavně biologie, fyzika a chemie. 20 nejlepších dostane šanci naučit se oboru, ve kterém se v Brně psaly dějiny. Pro Muni TV Jakub Doubek, Nikola Svobodová a Markéta Sehnalová.